tohle to bude bod 2.20.24. Rekordmanka Volkswagen Maratonu Praha. Zase číslo 6, tady jmenuje se Valery Čemeli a je moje čemě. Se startovým číslem pro vás a jmenu Besito a tady se dostáváme dál a dál k dalším závodnicím, které se teď dostávají do cíle. Tak já v tuhle tu chvíli je to...